Yoki, yoki. Pes, kafka. A pes. Psa, škrábo, ťouky, tlapky, to je jedno. A to já zde další videa a v dnešním videu tu máme konečně, nebo já jsem teda rád, protože jsem se na to těšil od té doby, co jsme zašli. Osmej díl, už to máme hotovo, máme osmej díl, zároveň zatím poslední. A máme dneska dva zápasy a to je o finále. Kdo vyhraje mistrovství světa, jestli Argentina anebo Francie, to se rozumíme ve dvou zápasech. Takže já se na to těším. 5 hvězdiček sice má Francie, ale 4,5 hvězdiček má Argentina. A viděli jsme stále, že i Portugalsko srovnalo nakonec na penalty. Bohužel prohrálo. Na penalty prohrálo 2-1. A pak nakonec na ty závěrečný, na gólový penalty o postup do opravdivého semifinále, tak prohráli 3-1 na penalty. Bohužel tak to je, nedá se s tím nic dělat. A já bych to neokecával a jdeme rovnou na to. Pokud se vám vydobl, dejte to like. Samozřejmě i hoďte i odběr se zvoničkem, podívejte se třeba na nějaký nový vlogy, který vyjdou. A tohle bude vycházet v týdnu, takže ono to je stejně půlhodinový video, takže ono to úplně moc neuškodí. Akorát vlastně, jelikož postoupila Argentina, vidíme, že má fakt 4,5, tak ta je ale v Americe, takže jsme museli dělat. A to vítat, hej, co tam děláš? Moment, počkejte. Co tam děláš? Co myslíš? No, co chceš? No, vyber si. Tak. A kýsek si potřeba vybrat. A jelikož je to v finále, tak necháme tady ten stadion. Jak se jmenuje? No počkej, my se podíváme. Tady je. A podíváme si, jestli Spoty Camp v Barceloně není větší. Ale asi ani ne, hele, možná ten Maus. Tady ten bude asi fakt největší. Nahoře má hodně sedaček. No, o to bude asi stejně, ale necháme. Víte? Necháme tady ten, dáme samozřejmě noc a dáme winter, aby byla hezká tma a natáčíme. Samozřejmě napište se do komentáře a sdílejte tohle video, já tady ty efekty dávat nebudu, no i když mohl bych, že jo, no uvidím, když tak tady to máte i s efektama, protože to je půlhodinový video, teda pokud nebudou penalty, tak a ještě to trošku stlumíme. A můžeme jít na to na finále vlastně mistrovství světa. Rozehrává Alvarez, nahráváme si jemu a jedeme. V 7. díle jsem vám povídal o mý příhodě, tak už je to celkem v pohodě. V pondělí bych měl jít znovu a ještě naposled, aby se na to doktor podíval. Rovnou mi to i ošetří, takže děkuju moc. Dneska, jakož minule za ten trapas, tak jsem mu dal včera za to čokošku a myslím, že Ferrero Rocher a tady na hraně obránce to vyhlavičkoval, teď ovšem Lionel Messi a ten byl zastaven, no tady to je, tady to podle mě bude těžký zápas a nakonec Mapes ještě poradil s obráncem a nádherně, dobrá špatná narávka, Griezmann bohužel si nešel před hráče. A Kelso útočí. Nahráváme si mu. Ankara Messi. A výstřel. Ještě jednou. Fistřel. Ještě jednou. A výstřel. Alvarez. Zase jako minulý zápas. Proti Chorvatsku dal břevínko. A teď výstřel. Ještě. Brankář nádherně. Ale bohužel jako se to dotknul, tak je roh ve 12. minutě. Se podívám, si natáčíme všechno, nádhera, všechno klape. Kelso to kope a Kelso dopad a ještě to stíne. Ano, stíne, ale bohužel nahrál obráncovi francouzskýmu a teď nádherně. Dobrý zákrok. Ale tady už bylo moc, to projelo obranou. Já tam nemůže. A byl to taky faul. Nádherně. No tady jsou špatné nahrávky u francouzského týmu. A Messi se z toho zhroutil, protože bylo to dost těžký rychle nahrát.
Nádherně. A teď ovšem Lionel Messi a jeho střela a je to na roh. Brankář, dobrý zákrok. Ve Francii s tím, jo, abych vám to ukázal, tak dneska, teda včera mi to zavazovalo, dneska jsem si to zavazoval sám. A nádherně, mám, vypadá to, děkuju, mám. Ráno jsem si to zavazoval sám a děkuju moc, mami, děkuju moc a kopnem to. O, dobře, tam nalet. Nebezpečnou střelou a nádherně útočníci bojou ještě o míč. A teď Lionel Messi, který se k tomu míči nedostal, ale kdyby zachránil, nějak odlákal, což nejde, ale jako kdyby nějak strčil do obránce, tak by to nějak bodlo. A nádherná, zase špatná nahrávka Francii. Ty záložníci to tam kazí. A teď Lionel Messi a jeho střela zase břevno. Tady je smůla, dvakrát břevno. Snaží se to dát nahoru, protože brankář umí dobře zachytat na zemi. Samozřejmě umí to i nahoře, ale už s menším štěstí. A dole to umí fakt perfektně, nic mu neprojede, teda kdyby nebyla taková hopklička. Tady ale ovšem, tady zase dobrá nahrávka, ale teď se pokazila a Griezmann nakonec to nějak měl nějaký záhadný míč, který mu projel. A prošla mu i ta nahrávka, ale tady máme. A teď dost penalty a dává gól, Lionel, ne, Alvarez. Alvarez dává gól, je to 28. minuta a je to 1-0. Argentina vede. Ale doufejme, že to bude třeba 1-1 a pak znova 1-1. Ale když to bude remíza, tak v tajtém zápase se ještě rozhodnou penalty. Ty už tam neběžel tam ten, to by bylo lehčí. Ty krásuška, že jsem to nesebral. Ne, běží na druhou stranu. Myslím, že to nahraje. Nádherně! Ale Francis to vybojoval zpátky a teď útočníci. Ale nádherně obrana úplná, suprová. A záložníci to tam i celkem kazí a teď pervert. A nádherně Aliestro. A Cunha. Teď je šel Kelso na Messiho. A Lionel Messi čeká na Alvareze, ale tady bude nahrávka zpátky, Messi běží zpátky. A tohle je špatná nahrávka, to už byla špatná, já jsem to viděl i dřív. Jsem Rabiot. Hele, víte, co bych i mohl přehodit, koukejte. Když teď pojedu takhle, pojedu teď do Francie. A teď bych tu Francii, no mě takhle prohodil a dal bych tam ty nejhorší hráče. Ale to bych vyhrál, to já jim nechám, ať si střídá jak chtěj. Ale máme dobrý celkem pozice, je to vyrovnané. A Lionel Messi střela, zpoza vápna, nevyšla. Byla dost nebezpečná, byla i dost rychlá možná. Vypadalo, že byl velký nápřek o to, ale tady nám už nebyl žádný útočník, který by, nebo záložník, který by to nějak zachránil. A teď obránce, ať Cunha. Ten je všude v záloze a teď nádherně, ale špatně Griezmann neviděl, kudy má střílet, tak prostě vystřelil, ale měl čas, hodně velký čas se na to otočit, ale teď ho bohužel má brankář Martinez a Martinez střílí na Messiho a teď Kelso čekáš, Messi bude volný, ale teď se to úplně nepodaří asi, Messi. A já už myslím, že to je gol, jak se to pohlo. Za 3 minuty je konec první půle. Nevadíme si. Moc nahrát, ale já jsem zkusil vystřelit. Třeba, že by to nějak ještě odpink. O, Hernandez. Ojojojojojojojoj, tady bylo těsně. Trošku dřív tam bejt. Ale nádherně obrana Acuna, ale teď se mu to nepovedlo a Romero se snaží zachytit ztrátu Acuna, nebo jak se čte, já nevím. Ale Dembélé bohužel vystřelil za bránu. Ale byla to dobrá střela. Martinez znova na Messiho. A Messi chytá. Nechytá, tak to ne. 2 minuty nastavení do první půle. A teď nádherně Depau to nádherně zakončil. A teď Messi, ale než se probíral, tak už byl fuč obránce s míčem.
A teď to bylo od Griezmana. A tady je konec. A ještě Messi, ještě Messi, ještě Messi. Rozhodčí ještě nastav. A už je to konec. Messi jak už se odrazil, nebo kopnul to do. Takže první půle 1-0 a na přihrávky prohráváme opět přihrávek, i když oni měli horší na začátku za přihrávky. OK, OK, OK. Tak a Lionel Messi rozebíhá se, má dost sil, ale nic si nevyčerpají. A teď Griezmann nahrává špatně. Po třetí, v tomhle zápase to bylo nejvíc čistý. Nepovedený. A teď ještě nádherně. A teď střela blízká. Je to gól. Brankář si to dovolila. Alvarez oslavuje druhý gól. Už 3 minuty po druhé polovině zápasu. Ne, po první polovině, pardon. Po druhé ještě. A tady nevadí. Ale tady ještě obránci nádherně pomalu Griezmana. Vomíč zastavil, takže to faul nebyl. To bylo nádherně čistý, jak bychom řekli, jako dětská plína. A teda Alvarez ještě něco se snaží vymyslet. A tady je faul, není, nepískl se, což je dobrý pro Argentinu. A tady už byl, tady už byl. Ne, oni si počkali, až si to Argentina vezme. Takže jako je to faul, žlutá karta. Uvidíte, jaký. Messi tady k Hernandezovi. Nebo Hernandez to kopal, teď nevím, co z toho. A teď náhradně Argentina běží sama na bránu. Alvarez chtěl ještě náhrát Messimu, ale bohužel se to nepovedlo. Škoda, že byl takhle zastaven argentinský Alvarez. A já střídám, jdu stříhat Di Mariu. Podívej, to se mi tady vůbec nelíbí. Messi ho teda nechá, no i když teď tam máme dobrý akce, takže tohle vyměníme za Di Mariu, yes sir. A to je Acuňu za Martín. Ne, tak to ne, to je špatná věc, co jsme udělali špatně. Tak teda tady toho jsme vyměnili za Martíně. Ano, to je ono, takže tady ty dva měníme a Messi ho dáváme na hrot, víc na hrot. A tady tárená, taková voplička přes dva obránce. A teď už Griezmann byl zastaven. Nádherně. A teď Lionel Messi. Na Fernandeze. A teď nádherně, ale neprošlo to přes obranu. Škoda, tohle byl to by byl dobrá střela, kdyby obránci tam skoro nuloví, ale teď jde tolik útoku i záložníků, kousek jeho obránců jde dopředu a tady Francie už si to vzala špatnou nahrávkou Argentiny, první asi nejhorší v zápase. A teď druhá. Oh. Tak a teď tady není obrana, teď všichni se zálohy jdou do obrany zároveň. A tady je nádherná, vyrovnává. Rabiot, ne, to bude ten Griot, yes. Griot se snaží ještě dorovnat ztrátu, kterou měli v prvních pár minutách, takže první gol Francie a je to 2-1, ale Argentina furt má jeden gólový náskok, ještě Francie musí dát jeden gol, to se možná teď podaří, ale ne. Nádherně De Paul zakročil, ale teď už mu to znova sebrá Acuňa, já to čtu jako Nio. Acuňa a teď tady nádherně argentinský se toho vůbec nebál, šel si před útočníka a teď De Paul tady čeká, Messi je na hrotu, není, ono je tady u něj, bomba, tak tam seš mi úplně k ničemu, Messi. A teď nádherně, De Paul znova zakročil a Di Maria, ale to už je zase špatná návka a teď Griezmann, ale opět zastaven Romero. Ten je nejlepší za mě v obraně. To abych vůbec ani nestřídal. A tady. A teď Di Maria běží zase zpátky z útoku, ale to se už nepovedlo. Messi se tady jdou na něj tři obránci a nádherná obklička. To byla úplná bomba.
A snažil se ještě argentinský hráč něco vymyslet. A tady je nádherná rychlá nahrávka. A Argentina může jít Mape. Mape, furt na míči. Skus Argentiny. A tady už byl skus a to se nepísklo. Normálně argentinský hráč byl sfaulován, pokud jsem to dobře viděl. Špatná nahrávka. A teď ale... Dobrá od Francie a tamhle už čeká Griezmann, ale má tam 3 obránce. A Griezmann si nakonec vybojoval míč, ale bohužel ne na dlouho. Griezmann se ještě snažil nějak zabránit obranu, ale teď byla špatná nahrávka. A teď opět Mape střílí, ale Martinez je v dobrý pozici. A v čem Acuna? Na De Paula a De Paul na Alvareze a Alvarez na De Paula znova. A teď tady špatná nahrávka, ale nakonec Messi to ještě mohl chytit, ale nešel si před hráče. A teď ovšem Griezmann jde sám na brankáře. Griezmann! A tohle je faul, tohle už asi neuzná, ale musel jsem to dát. Třeba to bude červená, je to v prčici. Tak tady se hládá francouzské a červená karta pro Romera. To snad není pravda. Takže to teď bude mít hodně Argentina složité. Přímáček. A Acuna jde k brankářovi do brány. A vyskočili a je to gól! Mape proměňuje, hraje si na Messiho jako v Inter Miami. Inter Miami, a je to Nkunku, aha, tak to není Mape. Nkunku, je to 2-2. Ty kráso, no. Takže že by byly penalty, protože máme poslední 4 minuty do konce. 5, dobře, 5 posledních 5 minut do konce. No, tohle bude ještě těžký. Di Maria, ale teď už se asi Argentina nedostane blíž, jak nedostane dlouho k bráně, protože Francie už si to dost mídá. Tady bohužel chyba do prázdný brány. Turman a je to 3-2. To snad není pravda. Do prázdný brány o 3 minuty později. Francie vede 3-2. To byla moje chyba, já vím, ale tak kámo, já myslel, že to vystřelí a on musel čekat. Ovšem Argentina ale jde dopředu, snaží se jít dopředu. Argentina s jeho nahrávkama. Alvarez, ale bohužel byl zastaven. 4 minuty nastavení. Ty vole, o mě přeskočil parchantík. Ty vole. To nemůže být 4-2. Ne. Dobrý, přestřelil. Poslední minuta do konce. A jelikož má brankář, tak se pokusí nahrát co nejlépe. A je tomu tak nádherná nahrávka. Ale bohužel Francie si to vzala. Tu nahrávku. Aky konec takže tyhle tři dali gól a je to 3-2 pro Francii. No. Tohle je ostuda. Potřebujou dát aspoň ještě 2 góly Argentina v dalším zápase. Což v druhém zápase bude to 116 nebo 8. Takže rekapitulace. Potřebujou dát 2 góly Argentina a Francie ani jeden. Což uvidíme, jestli se podaří. Nkunku si zahrál na Messiho v Inter Miami. Ale uvidíme, jak to půjde. Argentinský a francouzský. No, tak si vem. Nuna. Na ní koukáš, na tu kost. A rozehráváme. Griezmann je připravený. A Griezmann má, mohl se brát. A teď ovšem Messi, který byl zastaven. Tak, nádherně, to se mi líbí, Alvarez. Na Messiho, Messi, narává a tyčka. A tady je, moment, já to jenom teď stopnu. Hej. A tady máme i dokonce baterku, moment, stop. Ty vole, škoda ty tyčky. Škoda. Já se možná, počkejte. Omlouvám se. Ale máme, podívejte na pozice.
dvě střely a máme už 7-4 nahrávkám. No, tady bude asi těžké. To si dáš, jak to nahrál ten vůl. Nádherně, teď ovšem Argentina, Lionel Messi je zastaven. Dva góly potřebuje, a teď ale Argentina, dobře, znova, nekontrolovatelně. Griezmann, a teď ovšem Griot. Nádherně, a zastaven. A tady ovšem ale nádherně zastavený. Střela úplně nádherně zastavená. Nepovedla se ani vůbec vystřelit. Teď se čeká na dobrou nahrávku, ale tohle byla znova chyba. Obránce, dobře. Teď ovšem Griezmann, ale Messi ještě se dostal. Ne, to nebyl Messi, to byl. Nevím, kdo to byl. Ale teď nádherně. Špatná nahrávka u Francie. A teď Messi. Jde sám, tady je ovšem totiž volno a nádherně. Messi byl znova zastaven. Mape, co tady dělá Mape? Ty vole. Griot. Tak a tohle ale Dembélé musí dát a Dembélé. Pokusí ještě narát, ale to už bylo špatně, to už bylo na argentinský obránce. A teď Alvarez, ale nádherně mu to sebral. Nevím, kdo to byl teď. Asi nevím, kdo to teď byl. Nádherně za. A no, tohle je velký boj. Neříkejte mi, že Francie vyhraje mistrovství světa. Tak já jim to přeju, jo, ale jako já bych radši dala toho Messiho. A nebo aspoň ještě jeden gol musí dát Argentina, že jo. Teď nádherně Alvarez, nekontrolovatelně a znova špatná střela. Tohle není faul. A teď Hernandez se snaží pokusit o pokus. A teď tady nemáme tohle, co? Tohle nebylo vůbec ani na rohy, jo. Ty kráso. Messi, Lionel Messi. To byla špatná, ale to byla fakt špatná nahrávka. To se mi vůbec nepovedlo. A teď Mape jde sám, ale bude zastaven. Argentinský obránce, ale už je to 4-2 na góly. Mape nádherně přisprintoval. A Griezmann, ne, to byl Dembélé, který zakončil do brány. Škoda, že by to třeba nebyl offside. Natáčíme. Dembélé rozhoduje zápas. Potřebujeme ještě dva góly. Teď už ale fakt. 2-3 góly. A Messi vystřelil špatně. Byl zastaven totiž obráncem, ovšem teď a znova zase obránci Griezmann, teď ale už bude ovšem zastaven Tevůl, proč to vykoptám, je to můj mít ten obránce. Tyvej, vypadni! Tak a to máš za to. A teď nádherně! Proč přihrál?
neumí vystřelit do prázdný brány skoro. Neumí. Oni to prostě neumí, já nevím proč. A co mají za problém? Ty vole, to je parchant a on tam leží ještě. Stávej vole a radši hraj. To si dělá prdel. To si dělá prdel! Když to je 5-2, já musím dát 3 góly. A teď to doženem jako oni. No, teď to pískni už. Už to pískni! Pískni to! Pískni to! No, už to písklo. 2-0. Tohle je dost napínavý zápas. A já doufám, že se vám líbí. 69. Nahrávek 48 nahrávkám. Ty vole, ten tam ale byl jak ty vole, kdyby hráli basket, normálně zapřený o něj. Ty vole, ale ta obrana je u mě nulová a u nich je prostě úplně topová, co já bych za ní dal, že jo. Alvarez, to zklamal. Brankář to chytil, takže zklamal. Všem Griezmann, sám na mapě ho, a teď mapě byl zastaven a mapě se tam válí. Neválej se a hraj, prosím tě. Alvarez, čeká se na Messiho. Ty vole, to je vůl. Ty vole, kámo, to bylo jako dost nebezpečný tohle. Tak já už jdu po tobě normálně, kamaráde. Já už jdu po tobě, Griezmann. Ne, já jsem nechtěl, já jsem si to rozmyslel. Ne, já jsem si to rozmyslel, fakt. Kopni to. Ježiš, to byl kop jako blázen. Renina, běž! Alvarez! To si já Už tam neběžu tamten! Jo, pojďme si, pojď, ne, faul! Mape, jo, už mu dejte tu žlutou. Ne, to jo, dobrý, já myslím. Hele, jak se toho bojíme si, dělej, vysvětlím to. To bude podle mě dohoda. Ale jako chtěl bych třeba přijímat, že bych si taky zahrál na Messiho. Vlastně to by kopal Messi, takže bych si vyhrál na Messi. Fakt, že jo? Mám nebo ne? Já to zkusím. To si dělá, jak to, že je rychlejší. Zůstaňte tam všichni, zůstaňte tam. Já to ještě vymyslím nějak. Ne, takhle jsem to nechtěl vymyslet. Tak a dejte k zemi, dejte k zemi. Víte, že jsem to nestřelil. Oooo, ten to zachránil skoro dobře, ale. Počkej, co? Za co, že mi dali 2 góly? Teď má nastupovat Nkunku a Griezmann má se stupovat. Já ho musím vyměnit prostě za tom... Di Mario. A Martinez jsem fakt musím dát už. Ta sestava byla dobrá, jenom prostě neuměl střelit na bránu. A jdeš, kamaráde, a jdeš. Pojď, Messi. Pojď, seš sám, vystřel. To si dělá prdel. Proč to chytá? Mám dát 3 góly, ty vole, Francie vyhraje. To je vůl! Parchandua. To bude faul. Není, dobrý.
fakt, on mu to... Aaaaaaaaaaa! Jej. The power. To si já prdel. Hej, foul! Foul! Takže další přílák, OK. Tak pojďme si, teď už to tam musí dát. Tvé Messi. Nevadí. Tohle nebyl faul, jo? Ah, tak to musí být ta sraně, jak svině. Nevím, jak je nasrá svině, ale to je její. Jo, to bylo vodněj, vodněj. Střídaj, tak si střídejte. Kdy už sestupuje? A den byl taky sestupat, to je dobrý, máme šanci. Ale co, nemá? Nemáme to. Tak a pojď, seber mu to. A pojď, teď do něj naběhni. Ne! Dobře jsi zastoupil, dobře. To je vůl! Messi doma! Messi! Tak seš vůl? Ach jo, já ti mám rád, Messi, tak jsi to posral. Já to posral. Víte, co by bylo dobrý? Kdybych to aspoň srovnal na 2-2. A už to pak takhle nechal. A pak bych vlastně vyhrál v penaltách. To by taky stačilo takhle. Já jsem posel. Tak kámo. Prdele, červená. To není možný, Mapého, no, podplatil jste ho. Tak a pojď, kamaráde, teď jdeš k zemi. To je vůl, proč se za to rotychlo? Dělej, když tam budou všichni. To je vůl. Nádherně. Ne, já už musím nahrávat s hořejškem, já už to musím prostě udělat. Tak ale tohle byl faul, kámo. Na červenou, že? Máš byl to dobrý. A podle mě to bude penalta. Francie vyhrává. Tady jsou 4 minuty do konce. Tak pojď, kamaráde, tak pojď. To si dělá... prču. No pojď, kamaráde, no pojď, do... Offside! Ty vole, ten byl. A ještě to volám to hlapse. No co já teď tady jako s tím? On to kopnul brankářovi nebo co? 4 minuty nastavení, to je dobrý, to je v pohodě, ale jako nevím, jak za 3 minuty mám dát dva góly. Toto. Dobře, 2 minuty. No kuku, se tu snaží vymyslet něco dobrého, dobré ráno, všem co vstali a prohráli. Francie vyhrává mistrovství světa v e-fotbalu, samozřejmě je to
dohromady 5-2 na góly a Francie vyhrává. Francie vyhrává, bohužel. Messi se snažil moc málo. Samozřejmě třeba začneme od znova a třeba vyhrám příště zas. Já doufám, že se vám těchto 8 dílů líbilo, tohle zatím poslední. Uvidíme, třeba se vám to bude líbit a natočíme mistrovství světa číslo 2. A podívám se ještě tady. Podívejte se na záběry. Já doufám, že se vám video líbilo. Fernandez, to je první šance, ale tyčka. A pak už to bylo na roh. A jo, pokud se vám video líbilo, dejte tam like. Samozřejmě dejte odběr s zvonečkem. Napište co do komentáře, to je první šance Greuda, která byla zakončena gólem. Nádherně hlavička. Ne, nebyl vlastně nakonec. Nebyl. Nádherná hlavička. Škoda, že nevyšla. A sdílejte toho video, napište samozřejmě něco do komentáře. A tady Dembélé asistoval Kylian Mbappé. Podívejte se, jakou měl rychlost. A za 8 minut Kylian Mbappé Griodovi a Dembélému, pardon. A ten nádherně zakončil. Druhý gol samozřejmě pak dal. To ještě Lionel Messi a jeho nádherná střela nebezpečná, ale bohužel nakonec se nepovedla tak čistě. Vidíte, že to nahrál obráncovi. Tady Alistair, který měl dobrou šanci. Messi nakonec nahrál Alistairovi, ale ten zakončil znova tyčku. A tím pádem už skončila šance, větší šance na gol Messi pro, nebo Argentina neumí prostě. Tady Griezmann ještě další akcička. A bohužel skóroval. Takže to byl nakonec Griezmann. Já doufám, že se vám těchto 8 dílů líbilo. Ještě Alvarez tady měl šanci. Mohl vystřelit, ale když to tak na to koukám, ta 20. Pozdravte si mazíčky a mějte se. Čau.